Ahoj, zdravím vás u druhého videa. Jsme takhle na vycházce zase klasicky, takhle na takovém krásném pole, klasicky. A dneska je už konečně krásně zase, teď bylo hnusně a já se cítím zase plná energie. A jsem tady s kočárkem, s Izabelkou, to je Spinka, a s Mijunkou. Zdravím, já jsem vám jenom chtěla ukázat, co si dělám přes noc. A určitě to znáte. Používám takhle župan a dávám si do toho vždycky tu židlo a olejček samozřejmě. Něco tady hrozně klouže ten mobil na tom zrcadle, tak musím to přidržovat, tak se omlouvám, kdyby to nějak poskočilo. A hele jo, jako to se rozčeší, jo. Ale miluju to úplně, prostě to miluju. Už strašně dlouho nepoužívám žádnou kulmu, nic takového. A tohle prostě vydrží, když to teda pořádně zalakujete samozřejmě. A je to úplně super. A koukněte na ty vlasy, jak jsou krásně lesklí. Já si vždycky dám do toho ještě tady ten Gisu olejček, který je úplně nejlepší mezi olejčkami. Mám i ten od Kerastase, mám i K18 a Gisu je prostě nejlepší. Dělá ty vlasy fakt krásně lesklý a ten objem prostě zůstane. A ty vlasy jsou prostě úplně nádherný. Jinak teď jsem včera zrovna si dávala K18 v tu masku, kterou moc doporučuji. Tu si dávám jednou týdně a fakt vidím jako rozdíl. Ono to je proti krepatění nebo takovým těm hnusným suchým vlasům, což já jsem trošku měla. A teď jsem teda spokojená. Moc. Ahoj. Ahoj, prdálko. Aha. Ahoj, lásko. A řekneš máma? Máma. Ahoj. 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 Ahoj, Izzy. Ahoj všichni. Tak já už jsem nachystaná a za chvilku pro nás přijde teďka, můj teďka, Zamlčentina. A jedeme na prázdniny na Vysočinu s Izabelkou, protože Lukin má státnice v pátek, což je vlastně příští týden, takže jedem dneska čtvrtek a jedem dneska na prázdniny do neděle k našim. Naše bydlí vlastně 200 km od nás, takže je to docela náročná cesta s 3měsíčním miminkem. A no, jinak jsem chtěla ukázat, jo, jakože není to ono, jo, ale oblíkla jsem už tyhle džíny ze Zary, který jsem oblíkla tak před těhotenstvím, jo, tak mám radost, protože jsou strašně jako super. Jinak prostě po porodu, no, tak, ale jo, dobrý. Cítím se jako dobře. No, takže já už čekám, že teďka přijede, ještě si dám kafe, Izabelka ještě Spinka a pak vyrazíme, no. Pojedeme, moc tam dá jet jakoby 2 cestama. Když jsme tam jeli s Lukem, tak jsme jeli vlastně po takových prdálkách, aby jsme mohli kdykoliv zastavit a Izabelka fakt celou cestu spala, takže to bylo úplně v pohodě. A taťka má rád těch rychlou jízdu, takže jezdí po dálnicích, tak jsem zvědavá, jak to bude probíhat a jestli bude spinkat, protože dneska je takový upršený den, skoro celý den spinká, tak doufám, že bude spinkat dál, že se to nenechává na to auto, no. No, takže, tak to je všechno.
nás Izabelky dědeček, můj teďka, odvezl. A cesta byla úplně skvělá, prostě po dálnici za háčku a půl tady, když prostě je to dálka, no. A takhle tady jdem, ještě to mám na filmařský, počkej. Tak a takhle tady jdem, takhle krásně ve vesnici. Já se teda snažím chodit jakoby takovýma cestičkama, abych nikoho nepotkala, protože přece jenom jsem tady asi 7 let bydlela, takže tak. Izolka už spinká, je tady krásný vzduch, tak z toho snažíme co nejvíc využít, aby jsme byli co nejvíc venku. Je teda docela zima. Mám takhle mikinu, vzala jsem si na to koženku a na tu mikinu ji nedostanu, že jo, protože tak jsem tam holkám ukradla vestu a vypadá to docela dobře, asi si ji taky pořídím. Vypadáš to moc hezky. To je pohodinda. Zdravím, mám tady zase spoustu věcí z Sheinu, jak pro malou, tak pro sebe. A tak vám tady něco ukážu. Jako první. Nádhernou mašličku jsem se objednala jakoby do vlasů a je úplně fakt top. Pak bych vám chtěla ukázat tohle. Na ušničky já se vždycky jednou za 2, za 3 roky objednám takhle balení a fakt mi to vydrží dlouho. A tyhle jsou teda fakt úplně top. Takže z těch mám velikou radost. Pak jsem tady vzala maličký sponečky do vlasů, takhle, když ještě teda jich moc nemá, jo, ale oni dorostou. Pak jsem jí vzala balení takovýhle těch mašliček do vlasů, vlastně je jich tam asi 7, tak z toho jsem teda nadšená. Pak tady mám tady ten lip tint, jsem ho zkoušela a je teda výborný. Já jsem se s ním dělala i trošku pihy, já pihy mám, ale jak se dávám make-up, tak to prostě se schová, takže tohle je pecka. No a pak jsem se objednala tady ty řasy jakoby na konec očí, protože, nebo tady jako do těch rohů, protože mi tam moc nerostou. Tak a co tady mám z oblečení, jo? Mám tady třeba další krásné plavky, takovýhle s kytičkama, je to teda šílenost. A jsou teda strašně kvalitně udělaný, musím říct, protože to je Shein. Spodek je vlastně takhle. A tyhle fakt doporučuji. Objednala jsem si M-ko a klidně bych snesla asi i S-ko, protože byly jsou docela velké. Pak jsem si objednala prostě balení ponožek, vždycky tam objednávám ještě nějakých zelených. A pak tady mám vlastně takový ty kraťásky, jakoby sukňokraťásky, takhle. A ty jsou teda úplně skvělé, ty jsou teda fakt výborné. Ty mi sedí krásně vzdušné, to si myslím, že v létě úplně budu nosit pořád, protože ty jsou fakt mega. Pak jsem si vzala takovéhle trička, prosím vás, je to hodně girly, jakoby haul. Takovýhle s mašlečkama. Tmavě růžový, světle růžový a bílý. Je to takový lehoučký tričko, prostě na léto, takový kropíček, jo, takže úplná pecka. Tak jsem si vzala bike shorts, jako takovýhle legínky, ty jsou teda úplně skvělý. Vzala jsem se M-ko a jsou super, akorát jsou trošku teda další, jsou až ke kolenům, ale vůbec nevadí. Tak, co tady mám dál? Nějaké balení spodního prádla se tam beru, jako prostě fakt cute. No a co tady mám? Vzala jsem si pyžámko na léto a to je teda nádherný. Takhle s jahoutkama a ještě k tomu je takhle vršek a to se mi teda líbí moc. Tak pak tady mám ještě tričko. Prosím vás, tohle tričko, jakože boží, fakt nádhera. Prostě na léto, takhle kratší, úplná pecka, mám z něho velikou radost. Pak jsem si vzala ještě takhle žluté tričko, takový jakoby kropík, ale trošku jako oversize. To taky unosím a pak tady mám, to bylo asi za pár korun v takovém tom bleskovém výprodeji, ale říkala jsem si, že to probnu. A je to takovýhle overall černý, na zip takhle. A řeknu vám, to dělá tak hezkou postavu. Nechápu prostě. Je to teda takový jakoby hodně umělý materiál a podle mě to nebude úplně do hitců, ale teďka třeba ke kočárku si myslím, že to bude úplně mega. Takže z toho mám velkou radost. A pak tady mám ještě takhle čelenku jsem si objednala
a jo, a kryt na mobil, tenhle. A z toho mám velkou radost, takže to je všechno. Ahoj, zdravím všechny. Tak já jsem doma, jsem na procházce s Izabelkou. Zkusím to držet takhle naproti sobě. Nevím vůbec, jak to bude vypadat, jo. Takže uvidíme. No, dneska je krásně. Počasí zase ukazovalo, že je nějakých 20 stupňů a upřímně tak 26, 27, to vůbec nechápu, prosím vás. A ještě jsem vám chtěla ukázat, mám na sobě ten overall z Sheinu a je úplně teda peckový, mám teda ohrnutý rukávy, abych je neměla opálený, jo. Ale je to super. A teď jsem začala chodit v 10 ven a řeknu vám, že je to úplně super, protože v 10 dopoledne prostě jsou všichni buď v práci nebo ve škole a v městě vůbec nikdo není, takže je to pecka. Je to pecka, doufám, že to vydrží a mě brzy stávat, že jo, protože musím stát dřív. Začala jsem i cvičit ráno. Jakože já jsem nemohla, protože jsem rodila císařem, takže do 3 měsíců vlastně nemůžete nic. A když jsem to zkoušela, tak stejně z toho to břicho bolelo, takže jsem radši necvičila nebo jen tak trošku ruce. A teď jsem to zase rozjela. A začala jsem cvičit zase podle Pamely Reif, nevím. Prostě podle té blondětý německý brutální ženský. Ne, já to mám ráda, to je cvičení. Vždycky mě to tak jako nakopne. A stejně ráno vlastně Izabelka vstává tak v 6 nebo před 6, když vlastně Luky stává do práce, takže a je chvilku vzhůru a pak vlastně znovu spát a spí až do té 9. Takže mám vlastně 2 hodiny pro sebe tím, když vstanu dřív. Takže jsem se rozhodla, že to tak budu dělat. A pak v 9 vlastně vstane, pohrajeme si, napapáme, přebalíme a můžeme jít ven. A v létě to si myslím, že bude super, když ještě takhle. No, víš, já po mě je hrozný dusno dneska. Fakt šílenost. Tak kamarádi, já jsem zase na procházce. Klasicky. Já už bych chtěla tohle video ukončit, i když byl ten vlog takovej a nic moc. Vím, byl to spíš takový povídací video, ale příště bude lepší. Chystáme se do Krkonoš teďka s celou rodinou, takže vám tam něco natočím. A já vám děkuji za zhlédnutí, kteří jste dokoukali až sem, tak jsem za to strašně ráda. A mějte se krásně, ahoj.